Známý klatovský malíř Jindřich Bílek právě završil svou úspěšnou výstavu v nově otevřené galerii v Bavorské Rudě. Společně s dalšími umělci z Čech i Německa tady vystavoval své obrazy. Tato galerie je od 27. července v provozu, je v širokém dalekém okolí jediná. Je to galerie prestižní, pro mě je teda velká pocta, že jsem byl pozván. Na vernisáž přišlo velké množství lidí, snad dokonce asi kolem 200. Tato instituce, tato galerie je vlastně soukromá záležitost pana Bajleho, rodáka ze Cvízlu, který galerii založil, zrenoval budovu a zde se pořádají teda ty výstavy. Výstavu navštívilo spousta lidí a pan Bílek zde měl veliký úspěch. Dostal se mě velké pocty v té podobě, že můj dlouholetý známý nebo přítel Petr Skarland, významný český básník, v nadšení nad mými především teda erotickými náměty složil báseň, kterou dnes přijel jsem do Železné Rudy přečíst. Jdi, hraj, tanči. Zad nic není nikdy dost. Oko těší vzruch, pojď, vzkřikla barevnost. Ruce tápou, smysl letí nahoru, z děje vzchází atmosféra humoru. Dynamika tahů zachycuje touhu, zaujatost trvá. Malíř podobá se Bohu. Arthur Rimbaud, co svět nový vytváří. Od rybníku závist, kvák, kvák, žabaři, Bílek nectí krásu, vrhá podivnosti. Zdali pak by motiv koupil hrabě Nostic. Obrazy Jindry Bílka mě vzrušují od počátku. Od chvíle, kdy jsem prvně uviděl jeho kresby, měl jsem dojem, že v nich probíhá nějaký děj významný, že on se zmocňuje pohybem světa a vykládá ho. Jeho vývoj je velice zajímavý, neboť od vlastně nesmírně realistických obrazů se transformoval do polohy jisté zachycení světa v tvarech metaforických a v tvarech plných skrytých příběhů. Co se týče mé tvorby, v současné době teda vystavuji v Olomouci. Je to tam měsíční výstava a chystám se v prosinci na výstavu do Ambergu, kde bych měl mít samostatnou výstavu na celý měsíc.